Dámy a pánové, například otázka cikánů byla neustále SPRRSČ podsouvána celá léta. Ubezpečuji vás, že máme řešení těchto problémů, ale že to nikdy nebyla priorita našeho programu. Ale když jsme už tady u této otázky, tak bych rád zdůraznil jednu věc nazývejme už konečně věci pravými jmény. Cikáni jsou cikáni, žádní romové. A nejenom v češtině. Podívejte se na žitán, gypsy, cigoin a tak dále. Já si myslím, že bychom neměli ani předělávat dějiny. Podívejme se na Karla Hinka Máchu. Cikáni, cikáni, on nenapsal nic o Romech. Jestliže se pobavíme u operety Cikánský baron, tak je zbytečné to předělávat na romský baron. A teď naše vláda nebo média vytvářejí tlak na to, abychom začali zasahovat i do takových věcí, jako jsou třeba pohádky pro děti. Kocour Mikeš byl údajně rasista když označil ty, co hodili do pytle Mikeše a co ještě zmlátili za cikány. Ano, cikáni. Proč bychom předělávali Josefa Ladu něco tak krásného? Víte sami, že se teď média pustila do oblíbené písničky Bílá, bílá, bílá. Komu by se nelíbila? No tak jsme bílí, tak jsme bílí. Přeci teď na tom není nic špatného. Někdo jiný je třeba hrdý na to, že je afroameričan, Někdo jiný je hrdý třeba na to, že je Japonec. Nestyďme se za to, že jsme bílí a nazývejme věci pravými jménem.